Jo, to tam pojdu. Co to děláš? Čau lidi, tady je Richie. Čau, tady Mickey. Čus, tady Mařás. Čau, tady Honza. A tohle je tým Freemu! A vítáme vás u novýho videa. Čit. Teď končíme. No. Tak, takže no. Lidi, chtěli jsme... Tak moc teplý, jsme strašně blízko. Dejte si odstup. Takže kdo ho jdem domů? Jako! Já! Vítáme vás u novýho videa. A few moments later. Takže to byl skvělý začátek videa. Prostě stručně a jasně bychom vám chtěli ukázat, co jsme zažili tenhle ten víkend, když bylo promítání našeho filmu a následně se s fanoušky, co všechno se tam stalo, to všechno se nám povedlo, to všechno se nepovedlo. A víš, co se posralo? Nebyly fixy. Jo, jinak bylo lidi, fixy. Pokud jste byli na naší premiéře a půjčili jste mi fixy, tak se přihlašte, protože tamhle mám baťohu. Takže jestli chcete, tak mi napište, já vám někam povezu. Každopádně, jak říkal Honza, premiéra našeho filmu, jaká byla premiéra Mařat? Dlouhá. Úplně nejvíc, Libova. To mi kdy. To snad toho nek, ty vole. Ticho. Tak, chtěli jsme hlavně tady na začátku poděkovat všem, co jste na tu premiéru dorazili. Bylo to absolutně neuvěřitelné, jenom díky vám jsme tuto tu akci vůbec mohli uskutečnit a vidět konečně nějaký naše video, respektive film, na velkým plátně filmovým. Bylo to epický. To neuvěřitelný. A ještě lepší byl pak ten sraz s panouškama. Kde jsme skákali parkour. A pokáčeli 200 kilový prase. Tak potom, co skončilo naše promítání, tak jsme se všichni přesunuli na směr Vltavská, kde nejznámější spot asi v Praze. Společně jsme tam zaskákali nějaké bomby, tohle jsem nechtěl říkat. A my jde se tam hodně lidí. Potom, co skončilo naše promítání. Potom, co skončilo naše promítání, tak jsme se všichni hromadně sebrali a měli jsme... Co skončila naše premiéra filmu, tak jsme se všichni sebrali a šli jsme směr Vltavská, kde jsme uspořádali takový menší jam, menší jam. A bylo nás tam celkem hodně. Tak čau lidi, vítejte u nového videa, jsme tady s naším týmem FIMU! Na Vltavský a jdem si užít tenhle jam! Proč jsme se to podání užili, udělali takový malý workshop, zaskákali nějaký bomby a asi tak. Nic moc k tomu na videu asi moc říkat nechcem, chcem, abyste si užili video, co jsme tam natočili. I když ten den byl hodně zmatečný, nechtěli jsme moc točit, aspoň tady ty záběry. Slovo zmatečný neexistuje. Zmatečný. Tak... Jsi to říkal hodněkrát už, já jsem tě vždycky chtěl říct, a takže teď mi došlo, že ho říct, že neexistuje. Fakt, ale zmatenej. Tak jo, i když ten den byl celkem zmatený, nestihli jsme moc točit, prostě předávali jsme si kameru jeden mezi druhým, něco jsme přece jenom natočili a to je to, co vám teď můžem ukázat, co teď jdu sestříhat, až podejdu domů. Užijte si video, my jdem s klukama točit ještě rovnou, teď další video, ať je ten náš YouTube kanál pořád neaktivní, začneme aktivní, budeme točit, budeme jezdit do Římě, jestli budeme skákat do hlavu, budeme šli. Ono odpála úplně super pro hlavu. Takže se na to běžte podívat. Ej! Feel alive, get back up, we gon' thrive, never stop, living life.
Tak jo, tak vyrážíme za mnou. Off to a much better place, off to a much better state. Take me away, honestly, out of this space. Honestly, out of this place. Oh yeah, now wouldn't that be nice? And when you need to revive, just take a deep look inside. Now put your hands up high like you ain't coming down. Go on and touch the sky, get your feet off the ground. Now put your hands up high like you ain't coming down. Go on and touch the sky, get your feet off the ground. Making a stack, then I'm making a wreck. And I give it all back to the people who lack. Got me on fleek, no, you got me on flack. Start all the beef, then you take it all back. Didn't believe, now you see me on track. Keep up with me, cause I never look back. Used to know me, but I'm not like my past. Reinvent me like you wish that you had, let's go. I just wanna touch the sky, west coast. I just wanna feel alive, I know. The way I wanna feel inside, and I go. Living through the painful nights, but I know. I'm coming out the other side, and I know. I wouldn't want another life, oh no. I love who I am inside, and I'ma live today like any day can die, yo. Oh yeah, now wouldn't that be nice? And when you need to revive, just take a deep look inside. Now put your hands up high like you ain't coming down. Go on and touch the sky, get your feet off the ground. Now put your hands up high. Richie, popiš nám, co se má dělat. Ještě. No, tady mezi backswim nejdřív potřebuji ještě se jenom odložit a šířit rukama. Až to zvládnete, tak vás sami můžem vzít, otočit a pak to také skáčete sami. Takže není to bude těžký, přijďte si za ten vás backswim, jsi náma. Můžeme srádi tím swimu. Making a stack, then I'm making a wreck. And I give it all back to the people who lack. Got me on fleek, no, you got me on flack. Start all the beef, then you take it all back. Didn't believe, now you see me on track. Keep up with me, cause I never look back. Used to know me, but I'm not like my past. Reinvent me like you wish that you had, let's go. I just wanna touch the sky, west coast. I just wanna feel alive, I know. The way I wanna feel inside, and I go. Living through the painful nights, but I know. I'm coming out the other side, and I know. I wouldn't want another life, oh no. I love who I am inside, and I'ma live today like any day can die, yo. Oh yeah, now wouldn't that be nice? And when you need to revive, just take a deep look inside. Now put your hands up high like you ain't coming down. Go on and touch the sky, get your feet off the ground. Now put your hands up high like you ain't coming down. Go on and touch the sky, get your feet off the ground. Jo, počka, ještě jsme zapomněli, dostali jsme na tom promítání tenhle ten obří balík od našich fanoušků. Je tady jejich Instagramy, účet Anča potržítko is a potržítko free. A to jsou potržítka. A potom je tam zavináč nela.krupka. Takže díky moc velký a jdem se na to podívat. On za to nechával jinak by the way týden, teď on skoro u sebe. Nic jsem z toho nesměl. Já mu nevěřím. Jedný mentosky. Milion korun. Tak už tam není asi. Tak, info. Mařas čtí info. Kam je tady free move? Takže, je tam fakt takže. Začnu obsahem balíčku. 4 fialové pobulky. Pobulky? Nejsou. Hej roky. Hej kámo. Free move ňamky pro free move dogy. 4 záhadné pitička. Hej Archie, máš tady jídlo. OK. A ještě nějaké drobnosti, ale další věci je také free move book, na které jsem si dal znovu hodně záležet. Umím, ale to tam také nějaké informace, omlouvám se za pravopisné chyby a písmo a také jestli nějaké informace ve free move booku jsou staré, například věci něčí přítelky. Táskou a Ucou, Anička a Šorelová. Archie, tak pozor. Čer. Archie. Dorain.
No teď to se je všechno. Máš to tady úplně všude. Dobrý, tak. Chtěli bychom vám, holky, poděkovat za tenhle dáreček. Pokud byste nám chtěli ještě někdo něco dát, tak nám to přinesete na nějakou akci, třeba na workshop. Já miluju Caprisone, to si jdu hned na hned dát, to je něco přinesit. Ukončíme to tak, že děkujeme za ten balík a končíme. Střih. Volím vás. Tak jo, lidi, tohle je úplný závěr videa. Jo. Zůstali tady už jenom ty nejlepší, který vydrželi to nejdýl. Takže tak, určitě se s váma.